Nikolas Monsarat, Kruté moře. Část sedmá. Co je s tebou, Georgi? Ozvala se jednou v noci, když se házel tak dlouho, až ji po půlnoci zbudil z příjemného snu. Nemůžeš usnout? To dělá ta postel, odpověděl podrážděně. Nemůžu si na nic zvyknout. Myslela jsem, že se námořník vyspí všude, ujelo jí, jak byla rozespalá. Normálně by nic podobného neřekla. Tak tomuhle to nejde. Mám ti uvařit trochu čaje? Ne, děkuju. Teď, když ji probudil, nepřál si nic jiného, než aby zase usnula a nechala ho v jeho světě. Čím déle budou mluvit o v tomto intimním prostředí, tím hlouběji zapadne do té zjemnělosti, která může nahlodat jeho ráznost. Ani v míru mu tyhle reprízy poddajnosti nebyly dvakrát milé. Život na moři je přece jen práce pro svobodného tvrdého chlapa. A teď, ve válce, působí odpočinek téměř jako zrada. Tyhle podivné, přes příliš dramatické myšlenky ho nepřestávaly pronásledovat, ani když se Grace otočila a už zase spala. Takhle se ještě nikdy necítil. Možná, že si starosti moc připouští, a možná, že ta dovolená přišla právě včas. Jenomže. To neznamená, že nechá všechno běžet. Zítra si zajde zase na loď, jen se poohlédnout, poslechnout si cvrkot. Benet vedl hovor s ženou v hotelovém pokoji. S ženou obvyklého typu. Výsostně padlou, výsostně řemeslnou a tvrdou jako brok. Byl to docela obyčejný pokoj. Hotel stál, nebo byl pohotově, hned za areálem doků. Zasvěcen souložím tak nepřetržitým a tak chvilkovým, že často víc hostů pochodovalo po schodech, než bylo v ložnicích. Hotel, jako špinavý úl, sloužil mechanizované sexualitě, níž láska bzučila jako stroj. Kdyby Bennett věděl, že hotel skrývá v tuto chvíli čtyři další členy posádky Compass Rose, asi by to pokládal za porušení subordinace jistě by mu nepřišlo na rozum, že sám se nenachází také na pochybném místě. Teď si před oprýskaným zrcadlem rozvazoval kravatu a za ním zavrzala péra, jak se i žena chystala k nadcházejícímu střetnutí. Takto zaměstnání hovořili spolu zcela příhodně pro danou chvíli. Měl se v bumjáčku. Hnos, řekl Benedřice, Po každý je to ještě horší. Asi se na to vykašlu, počítám. A co pak to jde? Však si už něco najdu. Co pak jsem sardinka, aby mě drželi v té skořepině? Musí to být legrace na lodi. Tolik mužské k pohromadě. O čem se vlastně pořád bavíte? Benet, který si právě stahoval kalhoty, se na chvíli odmlčel. No a o čem by si řekla? Láska, co? Láska na pokračování, asi. No, něco takového. Říká se, že námořníci jsou všichni stejní. Žena, kterou žádná nerudnost ani sprostota provázející její zaměstnání nemohla překvapit, sentimentálně povzdechla. Tůle jsem četla v Mirroru, že se pořád zajímají a hledají někoho na dopisování. To slyším prvně, řekl Bennett a zašklibil se. Vždycky po něčem pasou, ale k tomu potřebujou jiný péro. Žena se mechanicky usmála. Žádný neslušný vtip ji nebyl ani novinkou, ani k smíchu, ale u zákazníků se setkávala s opakem. Jeden námořník málem spadl z postele, když ji vypravoval, jak jeho kámoš dostal při práci křeč a musel být dopraven i s děvčetem na nosítkách do nemocnice. Tohle jí tedy opravdu nepřipadalo směšné. Tak, řekl Benet a otočil se k posteli. Na tohle jsem dlouho čekal. To mě podrž, vyhrkla téměř současně žena. Ty seš ale vášnivka. Opravdu nejseš francouz. Na mě je jenom jedna věc francouzská, řekl Benet a hlučně se rozesmál. Žena se znovu usmála. To je k popukání. Nedám si vymluvit, že nejseš frantík, trvala na sem. Říkají, že se ani nemůžou dočkat, jak jsou vášniví. Morel netoužil po ničem jiném, nežli si užít pěkný večer doma. A zeptal se, Jistě, miláčku, a kam bys chtěla jít? Elie, Elaine, Morelová neodpověděla i hned. Je tolik překrásných míst a pro všechna mají jenom pět dnů. Ovšem, že může ona sama kamkoliv, i když tady muž není, ale teď ho přece jenom chce užít. A vypadá tak rostomile v novém stejnokroji, i když ten jediný tenký prýmek na rukávě trochu skličuje našpulila se na vlastní obraz v zrcadle toaletky a opravila si kadeř vzadu na šíji. Rozhodni ty, drahoušku, je to konečně tvoje dovolená, řekla. Morela, nataženého na jejím francouzském gauči, napadlo, jestli je tohle skutečně všechno pravda. Napadlo ho, jestli mu vůbec patří něco, co patří jeho manželce. Připadala mu tak neuvěřitelně půvabná a strhující, že jediný okamžik stačil, aby jeho úsudek zmátla a stačilo by pouhé lusknutí jejich prstů a zapomene třeba i na to, na se nejvíc těšil. Svět ho hodnotil jako vážného mladého muže se schopným mozkem a budoucností v právnickém oboru. Ovšem onen svět nepostřehl ani neviděl, jak se z jeho sňatku stalo senzuální rozpustidlo celé této tkání. Byla celkem neznámou hereškou na okrajových jevištích londýnského výstendu. Teď ničem nehrála. Válka jí očividně zaměstnávala tolika jinými způsoby, kdy se s Morelem vzali. Skoro to vypadalo, jako by on sám také vstoupil na divadelní prkna. Tak neslučitelně působil v kombinaci s tímto kouzelným stvořením. Nepoměrně vyřešil jeho všestranný ústup. Když byl s ní, Sám jakoby neexistoval. Mluvil na ní, jak nemluvil s nikým, měžně a ostýchavě, což by nikdo z jeho přátel od něj nečekal a ani tomu nevěřil. Poslouchal ji a odpovídal, jako by její zvonivé štěbetání byl slavnostní proslov předsedy senátu. A co mu řekla, do puntíku splnil. Ku příkladu právě teď byl k smrti unaven. Už třetí večer byli někdy na večeři nebo si zatančit a on chtěl klid a Elén jen pro sebe. Jenže sotva přijel, prohlásila, že ho chce všude ukázat. A tak začalo vytloukání večírků, restaurantů a nočních podniků. Jeho první večer skončil návratem ve čtyři hodiny ráno. Samozřejmě, že mu nezůstala nic dlužna. Vynahradila všechno s dovedností s dovednou intenzitou, která mu po třech měsících odloučení pohltila a rozvrátila rozum i smysly. Zdálo se, že i ona propadla stejným pocitům. Drahoušku, zapředla hrdelním hlasem, který ho dovedl vyburcovat i ve chvílích sytosti. Drahoušku, měl bys být pryč co nejčastěji. Bylo by to ohromné. Tváří v tvář tak živelnému vítání, jak těžké vůbec něco odmítnout a nesouhlasili by. Byla by to jen tajná myšlenka, která se zrovna tak rychle jako jeho odhodlání vypařila. Byla krásná. Žádný vzdálený náznak. Ale tvář, která přitahovala. Ústa stvořená k polipkům. Tělo tak pružné, tak ladné a tak planoucí, že se dalo spojovat s jediným představitelným účelem s pořádným mužným obětím. Po dvou letech manželství přitahovala Morela stále stejně. Její pohyby v něm vyvolávaly téměř bláznivou naléhavost. Její tělo jako když se třpití k jeho potěše. Zrovna teď, když ji pozoroval, jak se obléká, parfémuje hrdlo a ramena, upravuje si pod podprsenku obmikající tak dokonalá, dokonalá ňadra, Nesnesitelně ho vzrušovala. Vybičovala v něm tuhle horečku, kdykoliv si vzpomněla, kdykoliv nechtěla, vzrušení vířilo ještě zoufalej, jistě že požadovala moc. Samozřejmě, že v něm zrazovala chladného muže, jeho vlastní představy o sobě. Stačil však jediný pohled, jediný pohyb, podlehl a uspokojitý bylo přirozené a podstatné. A nuda, kdyby to skončilo s opačným výsledkem. A navíc neuspět, zklamat na cestě, kterou ona vedla, bylo nebezpečné. A ani si to netroufal. Bylo přeci tolik jiných mužů. Jeden z nich taky skutečně telefonoval hned první večer, co se model vrátil. Vezmi to, miláčku, jsem mokrá, volala Elén z koupelny. A když zvedl sluchátko, mužský hlas mumraj dalších hlasů, hudby se ozval bez čekání. Helen, máme tu prima party, ale schází nám tady to tvoje krásné tělo. Co kdyby jsem zaskočila? Halo, ozval se Morel trošku hloupě. O, promiňte, řekl hlas, kdo tam je? Morel, Aha, aha, ano, podivný sník. Promiňte, kamaráde, nevěděl jste, nevěděl jsem, že jste se vrátil. Řekl ženě, že jste volal, řekl mu Morel. Kdo volá? To nic, zapomeňte na to s Bohem. Hlas zněl opěle, ale zase ne tak moc. Večer znovu tančili až do pozdních hodin v nočním podniku tak dusném, tak lučném a tak nevázaném, že budil dojem zoologické zahrady. Nebylo tam gnutí, jak se zdálo, Ellen znalo mnoho lidí, mezi nimi půl tuctu pilotů, kteří se netrhli z žádostí o tanec. V jedné chvíli, kdy se v příšeří parketu tiskla Ellen k Morelovi, přijel mu prstem po rukávu a šeptem se zeptala: Miláčku, jak dlouho to bude trvat, než tě povýší? V tu chvíli se přestal pišnit její hlavou na svém rameni a připadal si mizerně. Jako obvykle, sotva přišli domů dovedla ho rázem z chmur vymanit. Na loži s erotikou vypičovanou alkoholem věnovala se mu s takovou divokostí, až únava z milování se proměnila v bolestnou realitu a spánek v jedinou droku, která pomáhala. Byla to konečně jeho dovolená. by strávil s Mavis báječné, něžné chvíle. Bydla se svou matkou a okolnosti před spaným předměstský dům v Perli, nedostatek soukromí příjídle a večer, nebyly ideální. Ale vidět ji bylo zas tak nádherné, krásné být zase s někým. A někým, s kým se počítá, kdo je ctěn, že po sveřepém ponižování na kompes Rose drobné nedostatky nehrály žádnou roli osvobozený od útlaku a nenávisti, které soužití s Mavis rychle odválo, zasáhlo ho matatelně a blahodárně. Trochu soukromí a návrat k něžnostem nabízeli tak živý kontrast, že tomu sotva uvěřil. Musí to být úplné zvíře, vybuchla Mavis rozlobeně, když ji Ferraby částečně se svěřil s Benetovým chováním a metodami. Jak se to může vůbec trpět? Disciplína, Vysvětloval Feraby váhavě, aniž tomu sám věřil. A ze studu stejně leco se zamlčel. Nepřál si však, aby stín zůstal tam, kam padl. První palovní důstojník má řídit loď, to znamená i nás důstojníky. Ale nemusí mít přece tak děsivé způsoby. Je už zkrátka takový. Nemělo by se to trpět, splála znova. Ráda bych mu řekla, co si o něm myslím. Já, Mejvis tak sladká a přitažlivá v dlouhých kalhotách a modrém angorovém svetru, s drobným obličejem napjatým lítostí a hněvem. Obraťme li, co se trochu projít, řekla políbilí. No, jestli nejsi moc unoven, pohledl na ně a usmál se. Proč bych měl být uvanaven? Začervenala se a ohnula pohledem. Gordon Firaby, musím se stydět. Víš dobře, jak jsem to myslela. Když ji vzal pak za ruku, cítil se opravdu mužně. Jenomže zmínka o Benetovi dala asi do pohybu prout myšlenek, kterých se nemohl setřást. V noci se mu zdálo o kompes rouzena z rozbouřeném moři. Benet na něho řval a zakazoval mu vydat správné kormidelní příkazy a hrozilo nebezpečí, že najedou na břeh. Zbudil se, křičel, co měl síly, potil se strachem, zatímco loď proplouvala parami rozpěněných a drcených vln směrem k pázu útesů. Měviza objala kolem ramen a zděšena cítila, jak vrchké chvějící se tělo i myšlenky, které každých záchvěch sděloval, prozrazuji vnitřní chaos, větší, než mohl snést. Když se jí omlouval, působilo to, jako by omlouval Jakési beznadějné znetvoření, apelující na její nejhlubší lítost. Museli se mi něco ošklivého zdát, zamručila Pro Promiň, draušku. co se ti zdálo, Gordne? No, něco o lodi. Vypravuj, už jsem to zapomněl. Ale po chvilce jí začal sám sen vypravovat. A ona se k němu přimkla a naslouchala s úzkostí a nově zrozeným pochopením. Nakonec se jí totiž svěřil se vším. S obamami a neúspěchy, s pochybami o své zdatnosti, s pravdivou historií posledních několika měsíců. Ve tmě a s její hlavou na rameni to bylo snažší a jako vždycky, když byl s ní, nestydil se za své přiznání. Když skončil, byla Mavis vlastně dojatější a trpěla víc než on, jeho strachem z návratu, až dovolenka skončí, a zasáhlo jí to, jako by šlo o její vlastní bídné dilema. Nade vše ji rozechvilo odhalení, o němž jeho dopisy nenapověděli nic. Tohle už nebyl mladý muž, kterého znala, koho si vzala. Co mu to jenom udělali? Té noci hovořili dlouho. Nebylo moc, co mu mohla dát. Jen ujištění své osobní důvěry. Zděno to až pateticky chudě na spustošeném pozadí, které ji nastínil. Dlouho potom ji tanula na mysli jediná tvrdohlává věta, kterou opakoval kdykoliv navrhla, že by měl žádat jinam. Nemohu vzdát, nač jsem se z vlastní vůle dal. Nepřesvědčila ho, že povinnosti jsou nad jeho síly. A nepřesvědčila ho ani představou, že může odejít se ctí, protože Benet je tak úděsná překážka, že mění i podstatu jeho úvazku. Hluboko v něm panovala tvrdošíná skázonosná vůle a zakazovala mu vzdát se. Mavis, Bůh proč, po této noci doufala, že co nejdřív bude mít jeho dítě. Lokard prohrál los a zůstal na palubě jako dozorčí důstojník. Přijde na něho řada příště a momentální osud mu nevadil. Stejně odpočíval a tak, jak potřeboval. V volném čase mu bylo jako nadovolené. Četl, poslouchal rádio, povoloval těsně utažené závity posledních několika měsíců. Na kompas Rose, kotle vyhasle a ventilátory v klidu, bylo chladno a ticho. Pocit jako loď, až dosud tak aktivní a plná života klesá do lenivé letory spolu s ním, přinášel zvláštní uspokojení. Práce měl poskrovnu a zvládl jí hladce. Po snídaní odcházel k nástupu pracovní skupiny a svobodníkovi Filipsovi uložil, co má být vymeteno, vyčištěno a natřeno. Podíval se na poštu pro případ, že by přišlo něco neodkladného, ve čtyři hodiny odpoledne propustil čisté a upravené propustkáře na břeh, a v 9 hodin večer obešel loď, aby se ujistil, že je všechno bezpečně zajištěno pro nadcházející noc. Straba připomínala piknik. Hlavní kuchař i Carslake odešli na dovolenou a o jeho blahopice staral druhý Stewart Tomlinson, který míval klobásek s kávou na Edgware Road, mýval kiosek s kávou na Edgware Road a jehož metody spíš seděly rychlému obratu v cerbulátech a horkých masových koláčích. Na dluh nic nedávám a řeči si nechte pro sebe, než pro vybranější prostředí důstojnické jídelny. Lokar se však takhle o samotě vrátil k mírovému zvyku, že si přijde četl a mizerná obsluha ani nevýrazná strava ho nijak netrápily. Byli připoutáni podél Vajprus, kde se také čistili kotle. Poprvé se mohl podívat na torpédoborec blízka. Poprvé se mohl podívat na torpédo ze zblízka a proto využil sousedícího stanoviště a zašel několikrát na polovu. Jeho protějšek, rovněž odsouzený trávit dovolenou na lodi, byl mladý aktivní poručík, který vzdor své nižší hodnosti těžko mohl brát vážně nadporučíka dobrovolné zálohy. Lokard s potěšením sledoval zápas mezi poručíkovou přirozenou úctou ke dvěma prýmkům a přirozeným podceňováním amatéra. Samozřejmě, že na Vajprus nebylo amatérského nic. Přísné ovzduší aktivního válečného námořnictva ve spojení s téměř profesionálním kouzlem torpédoborce prozlazovalo mocnou kombinaci. Vajprus a Compass Rose mohou spolupracovat a sdílet stejné útrapy. Nebylo však pochyb, kdo je starší bratr a pán v nevypověditelném statutu bratrského svazku. Jen hierarchie relativního postavení už nebyla tak působivá jako na začátku. Lokard zrovna, tak jako mnoho jiných lidí, začínal korvetám důvěřovat. Byly to nejmenší válečné lodě pravidelně používané v atlantických konvojích. Traulery a vlečné šuny byly odvolány jako nepříhodné a plavba na korvetách začínala získávat svou vlastní sílu a kouzlo. Během dovolené měl dvě nebo tři návštěvy, mezi nimi i majora Ramseje, kapitána lodi Sorel, který se objevil na palubě jednou ráno. Je tu někdo? otázal se hlasitě v chodbě důstojnické jídelny. Byl to veselý muž s brunátnou tváří, posaditý s drnčivým záporu anglickým přízvukem. Měl pověst tvrdého námořníka, se smyslem pro tuhou kázeň. Ta, jak se zdálo z něho, opadla, jakmile přešel chodbu. Lokart odložil noviny. Dobrý den, pane kapitáne, pojďte prosím dál. Máte kapitána na palubě? Je na dovolené. Napijete se něčeho? To bych řekl, džin, prosím. Vidím, že máte druhý prýmek. Jak to vypadá s tím vaším palubním? Lokard se viditelně zašklebil. Dobrák. Trochu vás péruje, co? No, mm, no. Udržuje tvrdou kázeň, to ano. Nyní se usmál Remsej. Tak se to dá taky říct. Tak, na zdraví. Tlachali chvíli, většinou o vlastní eskortní skupině a práci korvet. Oba dva budili dojem polohumorné rezignace, které se sotva mohli vyhnout ti, co se plaví na korvetách a mluví spolu o věcech svého oboru. Remzi podrobně líčil nehodu, která se stala Sorel při posledním konvoji. Obrovitá vlna se převalila přes velitelský můstek, roztříštěla obě okna, navigační kajuty a ohnula skoro o celou stopu zábradlí. Kompes Rous něco podobného nezažila. Marně se snažil lokát zrozpenout na něco, co by se s tím dalo srovnat. Zůstalo jen při morbidním zájmu takové porovnání nalézt. Remzi vstal k odchodu a z čista jasna prohodil. Víte, možná, že jednou budete dělat prvního důstojníka právě vy. Lokarta poznámka potěšila a ještě chvíli na ní myslel. Nikdy předtím ho to nenapadlo. Když teď o nápadu uvažoval, nepřipadal mu nijak fantastický, jako by se mu byl, asi jevil začátkem roku. Další důležitý návštěvník byl sám Erikson. Na sklonku dovolené v jednoho dne na palubu a prošel lodí s tak podezřívavým a belitelským zezřením, že lokár začal počítat, kolik asi věcí zařídil buď špatně, anebo na ně vůbec zapomněl. Ale když kapitán to znal, že se kompes Rose neděje žádná úhona, zdál se být úplně spokojen. Zůstal na palubě na oběd. A na rozdíl od normálního pracovního režimu upustil od všech formalit a byl dobrým a rovnoceným společníkem. S největším zápalem mluvil o vlastních začátcích ve válečném námořnictvu a o tom, jak náročné je třeba chápat a přizpůsobovat se v této válce. Porovnával to s únavou, rok po roce stejně se opakující dřinou mírové mořeplavby a zoufale vleklým po povyšováním, které bylo jedinou odměnou za to všechno. Lokard měl dojem, že v Eriksonovi klíčí a zapouští kořeny nové přesvědčení. Snad je to důvěra v lidi, jako jsem já, pomyslel si. V lidi, které dřív Erikson odbýval mávnutím ruky. Bylo to vlastně nejpříjemnější posazení, jaké Lokard na Compass Rose zažil. Vážil si teď Eriksona ještě víc a začínal něm vidět hrtinu což by byl ještě před časem považován za ohrožení vlastní individuality. Jakoby co si z jeho mírových maxim začínalo blednout. Ale nezáželo vůbec, zaplnili se všechna ta uprázená místa tak přirozeně a nenuceně, jako právě teď jedno z nich. Kapitola 6. Ten večer, kdy dovolená končila, seděli Lokard, Morel a Feraby v důstojnické jídelně, když Benet přeškobrtal schůdky a vstoupil do místnosti, táhlo to z něj jako ze sudu a skoro všechny knoflíky na kalhotách mělo zepnuté. Všeobecný dojem byl tak nepříjemný, že si nikdo neuměl představit, jak by mezi ně mohl zapadnout bez nepříznivé reakce. Chvilku se šťoural ve skříni a ostatní ho tiše pozorovali. Potom se otočil, sklenku v ruce a pronikavě všechny přelétl očima. Ale, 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 začal s hlupáckým důrazem. Hodní chlapečci, všichni zdovolené a včas. Jak jste si dávali? Všichni mlčeli. Opila gestikulovala si po blůzu. Pár chanti spliklenecký, co? Zmateně <kly> a nepřátelsky si směřil do karta. Co se tu dělo, když jsem byl pryč? Vůbec nic. Asi jste měl největší starost, jak vypadnout každý den na břeh. Hledl si pořádně whisky, rozkašlal se a jen tak, tak, že ji zase nevyhodil všechnu ven. Podíval se nejistě po Morelovi a Ferabim. A co vy, ženáči? <laughs> ženáči! Ztratil nit, ale na neštěstí ji zase našel. Měli jste se ohromně! Ani my to neříkejte! Ano, bylo to velmi příjemné, řekl Morel po chvilce. Sadím, že jste oba vyklepali fajku rovno do popelníku, žblekotal Bened dál. Potom náhle zešedl, rozkuskal se a vyrazil z jídelny. Slyšeli, jak se hrne po schůdkách a potom bouchlí dveře od záchodu. Co to plácá za nesmysly, otázal se Morel. Nevšimal bych si toho, být tebou, řekl Lokard rozpačitě. No tak, co to znamenalo? Trval na svém morel. Lokar se snažil o brilantní výkon při vysvětlení, ale delikátnosti nic nezměnila na faktu a odezva se dala očekávat. Ferabi zrudl a upřímně se zadíval na podlahu. Morel ztratil normální lhostejné vzevření a tváří mu výraz vzrušeného hnusu a vzteku. Co to je za příšerného člověka? řekl v napjatém tichu, které zavládlo. Co pak se ho nemůžeme zbavit? Mám pocit, že se o to postará sám, odpověděl Lockhart. Rád, že se změnilo téma rozhovoru. Poslední konvoj mu dal pořádně zabrat. Nepřekvapilo by mě, kdyby se na to úplně vykašlal. Co pak to jde? Ozval se Feraby hlasem tak přidušeným a bezdechým, že zněl téměř jako šepot. Lokard mávl nejistě rukou. No, existují způsoby. Být na jeho místě? Asi bych si uhnal vřet na dvanáctelníku. Válečné námořnictvo, bůh suť proč, bere tohle strašně vážně. Při sebe menším podezření tě vysadí okamžitě na břeh. Aby snad něco neprasklo, když si na moři. Někdo z nás by mu to měl poradit, řekl Morel po krátké úvaze. Nechtěl bych, aby tápal v nejistotě jen proto, že mu to nikdo neporadí. On si ví, jak na to, poznamená Lokárd. Nebylo by ohromné, kdyby odešel, ozval se Ferabi, stejně nepatrným hláskem jako předtím. Ani si ten rozdíl nedokážu představit. To víš, věci se točí všelijak. Jenže málo kdy k lepšímu, soudil Morel. Aspoň já jsem něco takového ještě nezažil. S chodou okolností, která občas osladí i ty nejkrutější situace, Lokartova předpověď se splnila do písmene. Hned na druhý den při obědě Bened baštil jako vždycky, ale pak se z nenadání popadl za žaludek a scéna nelíčeně zaúpěl. Krista pána! ozval se hlasem přiškrceným napětím a bramborovou kaší. To je strašná bolest! Co je? zeptal se Erikson dosti nezúčastněně. Hrozná bolest, Benet znovu zasténal. Ještě pronikavěji a křečovitě se sehnul ke stolu, ruce stále ještě na břiče a se zaťatými zuby vyrážel těžce dech. Bylo obtížné nekvitovat z mnoha důvodů celou situaci aplauzem. Raději si lehněte, řekl Erikson, a zůstaňte chvíli klidně ležet. Krista, to je úplná agonie, Možná, že máte fajfku v popelníku, řekl Morel přívětivě a zvedl obočí, když viděl, jak Lockhart přemáhá smích. Benec se s tváří zpřímil a odpotácel ke dveřím. Trochu si lehnu, zamumlal, třeba to přejde. Vyšel dveřmi směrem ke své kajutě a velmi hlasitě a jasně přitom sténal. Smůla, podotkl kapitán. Ano, k politování, řekl Morel. Podle mne se dá pro něj těžko něco udělat. Poznámka byla tak jasným vyhlášením nezájmu, že se Lokart málem dusil. Erikson se náhle rozvedl. Čemu se všichni tak šklebíte? Otázal se Zurta. Promiňte, pane kapitáne, řekl Lokart, který byl nejnápadnější. Něco mne napadlo. Mrl stáhl obočí a tvářil se pohoršeně. Takovou chvíli jsou nápady ke škodě, pronesl prkeně máli první palubní důstojník bolestí, není na místě smát se něčemu jinému. Erikson si oba změřil. Začal mluvit, ale pak přestal. Chovej se opravdu špatně. Ale sám si uvědomoval, že když Benec zmizel, i jemu se ulevilo a nebylo by zrovna poctivé zazlívat obdobné pocity jiným. Jediná závada na poněkud fraškovité situace byla možnost, že Bene skutečně onemocní. Kompes Rose měla 12-hodinovou pohotovost a k vyplutí mělo pravděpodobně dojít už zítra. Eriksonovi předtuchy se dost přesně vyplnili. Bene si stěžoval na bolesti celé odpoledne. Týž večer ho odvezli do námořní nemocnice a už se nevrátil. Když Erikson druhý den ráno zavolal Lokarta do své kajuty, měl na stole dvě zprávy. Jedna obsahovala rozkaz k vyplutí ve čtyři hodiny, druhá se týkala Beneta. Palovní se nějakou dobu nevrátil, karte, začal Erikson. Podezření na vřet na dvanácterníku. Och, zaúpělo kart. Cítil, že se mu opět dere smích narty, když to tak hezky všechno klaplo. Ale pak mu náhle přišla na rozum myšlenka, která ho hezky vyburcovala. Něco jiného může klapnout. Něco, co se velmi důvěrně týká jeho a lepší budoucnosti. Čekat, až kapitán promluví, i když tušil, co to bude, a téměř se strachoval, aby jeho odhad nedopadl před cíl. Erikson se zatím mračil nad zprávami. <kly> Vyplujeme dnes odpoledne a jak to vypadá bez něho. Na náhradu už není čas, zvedl. Převeznete funkci palubního, a zorganizujete službu příslušným způsobem. Rozkaz, pane kapitáne, řekl Lockhart. Srdce se mu překvapivě rozbušilo, jako by chtělo zaznamenat velkou radost. První palovní důstojník. Mohlo by to vidít, musí to vidít. O takovou příležitost hned tak nezakopne. Pomůžu vám s tím, pokračoval Erikson. Měl by se si vědět rady alespoň do té doby, než dostaneme náhradu. Poradím si, Opravdu? Erikson ho přijel pohledem. Lokard promluvil si s tou nenucenou rozhodností, která byla čím novým v jejich vzájemném vztahu. Ano, pane kapitáne. No, dobrá, řekl Erikson po chvíce, uvidíme. Prozatím se opravdu snažte. Přesně s tímž předsevzětím odcházel Lokar, Lokard z kajuty. První konvoj s novou prací a v novém postavení byl výzvou, kterou Lokard šťastně přijal. Ve službě na něho připadla snažní směna. Držel teď na raní hlídku od 4 do 8 a s létem za dveřmi to znamenalo na místo námahy a obtížný v temných hodinách střední hlídky bezmála 4 hodiny denního světla. Nová funkce přinásela řadu nových starostí a konečně naprostou závaznou odpovědnost. Od prvého odpoledne, kdy se po skončené prověrce Stavovem ohlásil, že kompes Rose je připravena k vyplutí, ani na chvilku si neoddechl od běžné záležitostí, za něž ručil. A nikdy se nezbavil nejistoty, že na něco zapomněl. Nevadilo mu to, protože ostruhám stavovského i osobního zájmu pomáhala touha dosáhnout úspěchu. Jenomže se při tomto konvoji, jako při mnoha dalších, v budoucnosti daleko víc nadřel. Důležitým činitelem bylo kapitánovo přesvědčení, že Lockhart má o lodě zájem. Proto musel docílit, aby na lodi všechno klapalo a korveta v něčem neselhala. přístavu kromě kázně přibyla starost o zásoby střeliva a organizace pracovních čet, které museli udržovat loď v čistotě a dobrém chodu. Na moři přistoupil požadavek výkonnosti a menší tolerance chyb. Zbraně se museli zkoušet denně. Pohotovost k odstraňování nejrůznějších poruch byla zákonem. Hlídky se museli střídat a zesilovat. Dvakrát denně byla prohlídka ubikací, kdy se kontroloval úklid i sucho. Přičemž nepohodlný život na polubě dokázal vše náležitě strpčit. Než nastala noc, kompes Rose už musela splynout se soumrakem a nikde nesměla blesknout jiskřička. Zbraně i posádka musely být plně připraveny. Byl to nabitý program, ještěže měl Eriksonovu podporu silnou a nepřetržitou a pozbuzující porozumění Morela a Ferrabiho. Spolupracovali opravdu skutí zbavení Benetovi tvrdé ruky, vyšli mu stříz a vydatně pomáhali během počátečního nejistého období. Byli osvobozeni od Beneta. Spolka ho vleklá rutina nemocničního vyšetřování a nikdy už ho nespatřili. I když ne bez poznámek, veditelství západních přístupů Lokartovo jmenování potvrdilo. A nový důstojník, který se dostavil, aby doplnil tabulku, poručík Baker, byl služebně mladší než Feraby a nezdálo se, že by jeho váhavá povaha naznačovala do budoucna nějaké změny. Nový kolektiv se stmelil. A usadil a vytvořil z Kompes Rose docela jinou loď. V jídelně teď zavládlo příjemné ovzduší a všichni si mohli bez nasupeného a kritického oka, pasoucího po oběti, odpočívat a spokojeně se cítit. Po šesti měsících nedůvěry a oblbující tyranie jídelna volně vydechla na cestě, kterou nikdo nechtěl zlehčovat nebo ohrozit. Stejný pocit zavládli i všude jinde na lodi. Očistně zavák dolní palubě, kde Benetovi neurvalosti vyvolali odpor a nacházeli pomstu v ulejváctví a chytračení. Vědomí, že Lokard, i když žádný hlupák jejich práci víc oceňuje, vyvolalo naopak, jak se často stává, větší úsilí a snahu. Ovšem, že zpočátku došlo k jednomu či dvěma pokusům nahrát si v rámci moudřejšího režimu nějakou výhodu, zvlášť u námořníků, kteří přetáhli propustku a vytancili se s brilantní omluvou. Jenže když jeden z provědělců tvrdil, že pomáhal hasit penzion, dozvěděl se od Lokarta, který si nelenil věc prošetřit, že právě kritická noc jako první za poslední čtyři měsíce uplynula klidne klidně a liverpoolští požárníci vůbec nevěděli. Provinělec schlábl od kapitána Ostré a počet námořníků připravených to zkusit vykázal prudký sestup. Eriksonovi neušlo všeobecné zlepšení. Byl rád, že to s Lokartem zkusil. Prosadit ho nebylo snadné. Musel čelit tvrdohlavé nedůvěře na břehu, ale úsilí se vyplatilo. Jak on, tak Compass Rose získala něco, co teprve budoucí dění mohlo náležitě ocenit. Jedna práce spadla Lokartovi do klína hned po příchodu na Kompes Rose. Zmínil se totiž v nestřeženém okamžiku, že měl prastrýce chirurgem v nemocnici svatého Víta. A už to bylo. Lokár se stal lodním lékařem. Až dosud zasahoval jen při bolesti zubů. Jednou zakročil u námořníka, kterému spadlo něco do oka, jindy, šlo o případ tvrdošíného zavšívení, porodil na slepo. Vážnější případy řešila námořní nemocnice na pevnině a na moři k ničemu vážnému dosud nedošlo. Matně si uvědomoval, že i tohle jednou skončí. Ostatní korvety už museli přijmout raněné z torpedovaných lodí, jenomže Lokart měl vážné pochybnosti, že by dovedl zakročit, až dosud ho ani náhodná automobilová nehoda nepřivedla do styku s krví. A měl strach, že bude jednat neúčinně a pošetile. Mdloba při pohledu na krev napadlo ho občas s pocitem nejistoty a úzkosti známé fráze. Co si pak se sebou trochou povrchních znalostí počne? Dosud to bylo neplacené obročí bez námahy. Až dosud nejnáročnější medicínské problémy vybočovaly z dosahu jeho schopností do té míry, že mohl vlastní zásah s klidem odmítnout. Jako tenkrát, když se formoval konvoj, lodi se řadili a začlenňovali k plavbě po řece. Tanková loď nedaleko z nich začala signalizovat. Wells zaznamenal zprávu a předali kapitánovi. O tankánu, pane kapitáne, řekl, máte na polubě lékaře nebo můžete poskytnout lékařskou radu? Erickson pohledl na lokarta, který byl rovněž na musku. Tak co? Palubní? Zkusím to, pane kapitáne, řekl Lockhart. Na takovou dálku toho nemůžu moc babrat. Dobře. Erikson se otočil k lesovi. Předejte. Lékařská rada k dispozici. Jaké jsou symptomy? Na staré pauze se lampy opět rozblikaly. Fíha, zafučil Wells, když měl odpověď. Bylo to poprvé, co ho Lokard viděl překvapeného a byl zvědav, co ho čeká. Bez jakéhokoliv dalšího výrazu Wells mlčky odsignalizoval. Zpráva přijata a potom hlásil. Odpověď, pane kapitáne, zúžená předkoška. Na mostku zavládlo zamyšlené ticho. Pane kapitáne, začal Lokard, v tom se opravdu nevyznám. Nechť vám to slouží ke cti, odpověděl Erikson způsobem, který občas volil a pro který si Lokard vážil Eriksona víc než jen jako dobrého kapitána. Těžko bychom asi hledali na palubě někoho, kdo se vyzná v tom, víte? Těžko, pane kapitáne, řekl Karn. Bohužel vašemu pacientovi nemůžeme pomoci, diktoval Erikson Versovi. Dotazujeme se torpédoborce, který má na palubě lékaře. Pošlete to. Pěkný začátek k 21. denní plavbě dodal zamyšleně. Aspoň ho to naučí nechodit po druhé na tu adresu. Tato výměna zpráv se v lodním denníku neobjevila. Jenom Lockhart měl nakonec do lékařské kariéry ještě menší chuť než kdykoliv předtím. Když se pak uprostřed Atlantiku dotazoval na stav postiženého, odpověděl odpověď, pacient strávil pěknou noc. No to víme, což je komentoval Morel, tím to asi všechno začalo. Kapitola sedmá Denkerk, Onen bájný útěk a triumf byl signálem její vstupu do boje. Od té doby téměř každý konvoj, který doprovázeli, zažil nějaký útok, buď ponorkový nebo ze vzduchu. Stráty lodí začaly být nedílnou součástí plaveb. Denkerk, jak to ani jinak nešlo, zhoupl rovnováhu dění na Atlantiku. Operace sama odsála spoustu lodí, torpedoborců i korvet, z pravidelných konvojových eskort. Některé skončily na dně, jiné byly poškozeny a další, když bylo povšem, museli zůstat v domácích vodách, aby byly po ruce pro případ invaze. V tomto stádiu byl nedostatek eskort chvílemi až absurdní. Ani 50 zastaralých amerických torpedoborců, které nyní měli spojenci k dispozici, nemohli, nepomohli konvojům víc, než že je na plavu Atlantikem kryli tenkou a spíše předstíranou clonou proti zůstající síle německých ponorek. Když královské válečné námořnictvo Podenk Podenkerk obrátilo zase svou pozornost k hlavní bitvě, narazilo na bojišti na situaci ohroženou nemilosrdně útokem, který od měsíce k měsící nazýval, nabýval na tempu a na síle. Ještě další faktor hrál roli ve změněném poměru. Mapa nyní kresila melancholický a hrozivý obraz. Norsko zmizelo. Francie vzala za své. Irsko se proměnilo v dubiozní veličinu na samém Prahu a Španělsko v pochybného neutrála. Takže téměř celé pobřeží Evropy od Narviku po Bordeaux patřilo německým ponorkám. A co je důležitější, Stalo se základnou pro letouny s velkým doletem. Letadla mohla nyní sledovat konvoj daleko od Antatinku a přivolat ponorky k útoku, jestliže kroužili jinde. Kombinace rychle vykázala zisk, úplnou pohromu pro spojence. Součinností těchto dvou zbraní skončilo ve třech měsících po Denkerk 200 lodí na dně a ztráty neklesaly a pokračovaly v rozsahu kolem 50 lodí měsíčně. Až do konce roku. Pomoc byla na cestě. Nové zbraně, víc eskort, víc letadel. Ale pro mnohé lodě a lidi i konvoje, které připlouvaly s velikými mezerami v šiku, nepřišla včas. Právě za jednoho takového špatného konvoje, cestou domů poblíž Islandu, Kompes Rose zrudla krví. Když těsně před půlnocí zazněl poplachový zvonec, Frabi opustil velitelský můstek, kde držel svou první hlídku s Bakerem a spěchal nazát k hlubinným náložím. Právě on zazvonil, jakmile hukot letadla a dávka svítících střel na vzdálené straně konvoje oznámili útok. I když byl připraven na rozpoutaný žmot a bubnování pod popalubě, které v zápěti vypuklo, nemohl potlačit to malomyslné rozechvění z mimořádného spěchu, který se teď při prvním poplachu k akci zmocnil lodi. Noc byla klidná. Jasný tříštrťový měsíc koupal horní palubu ve sturné záři a vykresloval jim nejbližší loď v tvrdém, zrazujícím svitu. Byla to dokonalá noc k tomu, o čem věděl, že bude následovat. A spěšný krok přes celou palubu kompes Rose mu připadal jako rychlý pochod na popraviště. Věděl, že kdyby nyní promluvil, chvíl by se mu hlas. A věděl také, že plné denní světlo by ukázalo, jak má bledou tvář a roztřesené rty. Věděl, že vzdor měsíčním měsícům výcviku a postupnému zostřování napětí není ještě připraven na tento okamžik. Ale okamžik byl tady. A musí mu tedy nějak čelit. Wainwright Mladý torpérista, když na polozvýšené zádi a odhazoval vazáky hlubiných náloží, když promluvil, i když pouhá dvě slova, Připraveno, pane, Feraby vytušil, že i jeho se zmocnila nervozita. Schledal, že mu tato skutečnost zcela nečekaně dodává odvahy. Jestliže jeho vlastní strach z akce je všeobecným příznakem a ne osobní zahambující slabostí, O to snažší bude nalézt lék ve společnosti druhých. Již ovládnutým hlasem řekl: Připravte první dávku k vrhu. A potom, když se otočil, aby zkontroloval obsluhu náloží, pohledem přes se zachytil jasnou zář ohňostroje. Utočící letadlo nyní letělo nízko prostředkem konvoje, pronásledováno a ohrožováno střelbou z celé řady lodí na jednou. Letou nebylo vidět, ale jeho rychlý postup se dal sledovat rozrazujícím se palemným sektorem svítících střel, které se rozprostíraly jako obrovitý vějíř nad konvojem. Vřava propukla plnou silou. Letoun hučel. Stovky střelných zbraní najednou pálily. Na jedné či dvou lodích se rozezvučily poplachové sirény. Ve středu konvoje, kde kdo střílel po nízkoletícím letadle a nestaral se, co jiného se může připlést do výstřelné čáry, tak tam muselo být hotové peklo. Námořníci stáli ve skupinkách na zádi blízko ubíhající vody a pozorovali a vyčkávali, kterým směrem se otočí letadlo po skončeném průletu. Nad nimi na platformě obsluha dvouliberního děla, Nehybná s nasazenými přírbami se odrážela proti obloze a čekala napjatě na svou možnost palby. Ta se však již nedostavila. Čekající pásy nábojů zůstaly v klidu. Něco jiného je předešlo. Ozvala se hromová rána. Vyvrcholení pustošivé krize. Poblíž čela střední řady lodí, tam, kde letoun skončil svůj průlet, dopadly dvě pumy. Jedna padla stranou a zvyhla obrovitý z vody, třpítící se v měsíčním světle. Druhá našla svůj cíl. S kovovým třeskem narazila na jednu z lodí, kterou nemohli vidět a zároveň už věděli, že ji nikdy neuvidí. Po první výbuchu se ozval totiž hned druhý, doprovázený, doprovázený rozplýzlým oranžovým ohněm, který jedním příšerným zábleskem osvětlil celý konvoj a celou oblohu. Loď, ať malá či velká, musela se v okamžení rozpadnout. Zůstal jim jen důkaz. Omračující série rozstřiků, když odervané kuse lodě začaly padat do moře, pokrývat a špidit vodu, namíjeli kolem a hukot letadla mizícího v dálce ztrácející se v bručení podtruhující tento ohámný zánik. To jim muselo bouhnout střelivo, přerušil kdo si ve tmě úzkostné a soustrasné ticho. Asi o tom ani nevěděli, nejlepší smrt. Ty hlupáku, pomyslel si Feravi a neobchvalatelně se začal třást. Ty hlupáku, ty hlupáku, nikdo přece nechce umřít.